Existovaly někdy na Marsu podmínky vhodné pro život? Začíná 7 minut hrůzy. Mezinárodní vědecké týmy spojily své síly. Jejichž účelem je dovršit nejctižádostivější vesmírnou misi, a to zjistit, zda někdy byl na Marsu život. A vytvořili mimořádného průzkumného robota. Přistání potvrzeno. Perseverance dosedl na povrch Marsu. Rok na Marsu. V úterý ve 21:35 na CS History.